Když se podívám na tu kánu, tak se mi vybaví hlavně jeden člověk, že jo? Ten člověk, to je můj táta a jeho obrovský úspěch, kterého v roce 80 dosáhl mistr Evropy v Olomouci. Mně byly 3 roky, takže já si to nepamatuju samozřejmě. Mám to pouze zprostředkovaně potom z tisku a z vyprávění. Vážou se k tomu různé příběhy, historky. Strašně mě mrzí, že to je vlastně tak dávno, že se tam nějak nemůžeme vrátit zpátky, že to nemůžu prožít s ním. Ale i tak, je to prostě takovej mezník jeho v životě a strašně jsem ráda, že se mu to podařilo tenkrát. Tak tohle je náš mlejn. Naše rodiště společně s Milanem. Na samotě říká se tady tomu Melesín a vždycky se tomu tak říkalo. Je to součástí obce Lažiště, no a tady jsme s motokárama začínali. Začátky byly poměrně veselé, protože naše motokáry začínaly zlodějnou. A já to hned zdůvodním. Já jsem se vrátil v 67. z vojny a začal jsem pracovat u vodovodů. A když jsem se podíval po dvoře na našem středisku, tak jsem objevil, pořád mě tam do očí byl takový svazek zrzavých, rezavých trubek a doma jsme s Milanem objevili motocyklový motor Jeep. Nevím, ani táta nevěděl, kde se tam ta mašina objevila. Já jsem jednou přišel s nápadem a povídá Milane, co kdyby jsme si postavili nějaký vozidlo. Použijeme ty trubky, já je tam čmajznu a do nich posadíme ten stabilák a budeme mít motorku, motokáru. No a tak vznikla myšlenka motokár. Toto je původní mlýn. My jsme dole měli, tam byly transmise a všechno to se všechno vybouralo. Měli jsme tam takovou dílnu, měli jsme tam soustruh, svářečku a všechno možné, tak tam jsme si vymýšleli, navrhovali rámy. Jezdilo se nejdřív na velkých kolech, pak jsme se udělali motokáry. To už jsme dělali každý pro sebe, motokáry na malých bantamech. No a celý ten vývoj, než jsem se odstěhoval do Prachatic a Milan jak si dospěl, tak se odehrával tady v tom přízemí toho mlýna, kde jsme měli takový to naše zázemí po tátovi, protože táta byl takový jako v této směru progresivní, co se týkalo techniky, tak jsme to asi po něm zdědili, protože u nás všechno jako vždycky vonělo benzínem. Udělali jsme motokáru s motorem vzadu, s motorem Java a jezdili jsme tady po okolí, strašili, platili pokuty, platili náhrady za přejetý slepice a čelili častým stížnostem, které se dostali až policajtům, který nás tady pak naháněli různě. No. Jezdívali jsme nejdřív do Cikánského údolí, kde přes most je taková smyčka, včera jsem přes ní zrovna jel a tam jsme trénovali. Všichni to viděli, motokára řvala, tenkrát to nemělo žádný tlumiče výfuku, jako je tomu dnes, o decibelech nikdo nic neříkal, decibely vlastně dělali závody. No a takže tam jsme jezdili po ose, tam jsme trénovali, vraceli jsme se zpátky a další takové místo, kde jsme trénovali, byly otáčky mezi ty serpentiny, mezi dvorama a obří Lažiště, kde jsme zrovna tak trénovali. Jeden stál na kopci, druhý jezdil, pak jsme se vystřídali a ten druhý ten dával pozor, když něco jelo, tak buď písknul nebo zvednul ruku a tak jsme vlastně se do toho dostávali. Startovali jsme tady kousek dole před mostem. Podle toho, jak jsme jezdili nahoru, tak jsem stál nahoře a hvízdnul jsem na bráchu. Tady nebyl ani zdaleka takový provoz, jako je teď. Takže když jsme jeli tady, tak jsme to hlídali nahoře a kdyby jel nějaký auto, tak jsem je zastavil. A pak jsme to jezdili ze zhora dolů a vlastně jsme se učili jezdit z zatáčky od dvorů směrem na Lažiště před most. Zatáčce se zapřete.
otočili. Tady jsme to otočili, startovali jsme tady odsud a dole u mostu, jak jsme z kraje, tak jsem stál a po zahvízdání jsme jezdili buď jeden nebo druhý, když jsem jel já, tak tam stál Milan. Takže kdyby tady někdo jel, tak jsem ho zastavil a počkal jsem, až on se objeví tady v té zatáčce a pak jsme zase se vyměnili. Celkový zlom v tom našem jaksi blbnutí nastal, když jsem potkal svého bratránce Vaška Vachtu a ten povídal, kluci, tohle nemá cenu, děláte si akorát nepříjemnosti, je třeba, abyste si začali závodit. Takže to byl rozhodující zlom v tom, těch počátcích. Milan tenkrát začal dělat, nebo byl v učení v ČSHD, kde už kluci začínali jezdit motokáry, takže jsme začínali jaksi se rozlížet, okukovat, co bychom postavili. Postavili jsme novou motokáru, no a začali jsme závodit. Milan, protože byl menší, mladší o 6 let, bylo mu tenkrát asi 15 let, tak dělal mechanika, společně jsme tady tu motokáru dole ve Mlejně dělali, připravovali, ladili motory, kupovali motory, no a vyráželi jsme na první závody, první závod v Katovicích a pak různě, jak se ty závody jak nabíhaly, tak Milan dělal mechanika, já jsem jezdil. Poté, co za několik nebo za 2 roky získal řidičský průkaz, tak jsme začali jezdit oba. No a pak se to všechno otočilo a pak jezdil on. Já jsem dělal mechanika, no a pak už se rozjížděla ta jeho slibná kariéra. Já už jsem měl rodinu, takže víc peněz šlo do rozpočtu, jako do rodinného rozpočtu. No a Milan dostal potom i motor v ČSHD, protože všichni už jezdili na továrních motorech. A tím se vlastně jaksi dopracoval do těch začátků, kdy už se začínal závodit a začal i vyhrávat. Už absolvoval poháry minulého přátelství, byl několikrát mistrem republiky. Měli jsme kopici známých mezi klukama, měli jsme kontakty, byl to Franta Rikastu, kluci Kyselík z Moravy, kluci z Prahy, takže už jsme věděli co a jak, stavěli jsme si svoji motokáru. Až se Milan dostal do té fáze, kdy ho vzalo středisko vrcholového sportu. Měl tam 516, motor otočenou karburátorem dopředu a vejfuk dozadu, což byla tenkrát naprostá rarita. No a přišlo mistrovství Evropy, poprvé teda v republice Československé socialistické republice v Olomouci na motokárovém stadionu. Začalo to velmi, velmi nepříjemně, protože Milanovi se začaly rozsypat písty, praskali mu a prakticky už měl jenom jeden. No a my jsme tam přijeli s Pepíkem Karlecu, který tenkrát dělal vedoucího Brunce a Milan nás poslal k pumpě s 20-litrovým kanistrem pro 5 litrů benzínu. Pepa, jak byl hrozně takovej a dneška je takový jako přičinlivý a všem chtěl udělat dobře, tak místo 5 vzal 10 litrů. Bohužel Milan tam jel jenom volej jenom na 5 litrů, takže jsme byli v limbu, chodili jsme po depu, žebrali jsme volej, až jsme vyžebrali pár nějaký litr voleje, naředili, no a s prasklým pístem se začal závodit o mistra Evropy. No, dopadlo to tak, že všichni, nikdo to nečeká, ani já jsem si čekal, že budou i protesty, protože my jsme nikdy nebyli zvyklí na nějakou západní konkurenci, takže se očekávalo, že vyhraje Němec, myslím, že se jmenoval Hoffmann, nebo jak, bílej kombinéze, všechno to byly Švédové mechanici v bílých rukavicích. Do té doby, než se něco na motoru vysypalo, pak byli zašpiněni až po uši. Jo, takže my jsme na tuhle atmosféru moc zvyklí nebyli, takže když Milan po průtrži mračen znovu se vyčistila celá trať a vyhrál vlastně rozhodující finále, tak tomu nechtěl nikdo ani věřit. Jak jste tenkrát oslavovali? My jsme z toho byli vyděšení, než bychom měli nějakou náladu na slavení, protože jsme se z toho dlouho zpamatovávali
A ani si nespomínám, že by nějaká oslava byla. Samozřejmě následovali všechny reportéři ze světa motorů, a každý se na tom chtěl nějakým způsobem podílet. No, tak se to u Milana střídalo. Pamatuju si dokonce, že přijel frajer, který napsal titul mistr Evropy, protože my jsme běžně byli tady kluci ze vsi a pásli jsme krávy. To nebylo tenkrát nic zvláštního, dneska se na to každý dívá jako na raritu, ale Hoša napsal mistr Evropy, utíral kravám zadek, a to teda Milana zvedlo ze židle, že se chystal do Prahy, že mu rozbije hubu, jo, takže byl jaksi takovým středobodem v té době. Že bych si pamatoval nějakou oslavu, kde jsme se pořádně střískali, to si už ani nepamatuju. Změnilo to Milana, ten titul? Milana nezměnil titul vůbec. Milan jezdil dál, jako prakticky by se nic nestalo. My už jsme se potom, nebo už potom s ním jezdili kluci, další Pepík Amortů, Franta Hofmanů a ostatní mechanici, já už jsem teda s nima nejezdil. No a už se začínalo víc jezdit do světa, jezdilo se Švédsko, jezdilo se Finsko. Co tomu říkala maminka, tomu vašemu motokárovému řádění? Maminka mlčela a tiše přihlížela. Zlobila se? Nezlobila, dokonce s námi jezdila občas na závody, se jezdilo třeba v Březnici nebo se jezdilo v Katovicích, tak různě jezdilo se i v Prachaticích, jo. Takže o zlobení nebyla ani řeč, ale má to tak brala už, protože my jsme vlastně celou tu dobu nic jiného nedělali. Mladší brácha hrál fotbal a my dva jsme dělali do motokár. Šovára, který tady je teď na tom baráku, na tom mlejně, na chalupě, tak ten se na tom podílel s námi, takže my jsme byli takový hošani, kteří se točili pořád kolem benzínu, kolem motorů a kolem rychlostí. Já jsem to nejdřív zažila se svým mužem, protože ten s těma motokárama začínal a to bylo opravdu jako o život, jo. Ale my jsme to tenkrát tak nebrali. Myslím si, že určitě tam ta obava byla, aby všechno dobře dopadlo, aby nebourali kluci, ale myslím si, že v současné době už bych se bála mnohem víc, když by se to třeba týkalo mýho syna nebo vnuka. Jo, ale tenkrát jako kamaráda, příbuzného prostě motokárového sportovce, takže jsme fandili, plný adrenalínu a měli jsme radost a všichni jsme si tam užívali i kolem těch závodů, i v tom depu, a to byly úžasné časy. Mělo smysl jim to rozmlouvat? No tak to určitě ne. Když jako Šimákům něco rozmlouvat, to jako občas to zkoušíme, ale stejně se dělají, co chtějí. Tady byla v těchto místech, co stojí auto Stodola, a já když jsem sem začal chodit za budoucí manželkou, tak on tady vždycky montoval nějaký autíčko nebo nějaký pojížděcí stroj, na kterým potom tamhle z té meze jezdil, protože to byl vlastně pohon z kopce. A tak jsme vždycky chvíli, než se skoro manželka vyfintila, aby se mnou mohla jít na rande, tak jsme tam chvíli povídali. Tak už v té době, když mu bylo asi 11 let, tak měl takový ty sklony něco vyrobit, aby se na tom svést. Tady v těchto místech to vždycky připravoval, jinak jeho otec už tenkrát měl svářečku, takovou tu jednoduchou, takže se naučil svářet, takže to všechno posvářel, ty trubky, a začal potom, když trošku povyrost, vyrábět už takovou první motokáru, do který namontoval i motor. No a tak jsme vlastně začali se i na tom vozit. Jo, další kariéra, protože byl jako docela schopnej, šikovnej a schopnej, a bavilo ho to, tak udělal docela schopný stroj, na kterým potom, protože ještě nemohl jezdit, byl malej, tak na tom jezdil jeho bratr Pepík. Takže už potom nějaký úspěchy i takový, tenkrát se jezdili takový ty městský okruhy někde. No a když potom začal sám závodit, no tak to už potom jako
byl docela úspěšný. No. Jste zmínil ten první věnec, odkud byl? Jo, první věnec byl z Jindřichova Hradce, myslím, a to jsme zkonstruovali, nebo koupil tamhle ze vsi motor z Maneta, ze skutra. Já jsem dělal v té době na silnicích, tak jsme předělali převodovku, kolečka jsme vyfrézovali jiný, aby to bylo to, a tam jsme vlastně na tom udělali první úspěch. No jenomže potom, já už jsem měl 3 děti, tak jsem dál s ním nemohl jezdit po závodech a musel jsem se taky věnovat rodině. Tak, a on šel taky na vojnu, takže už potom měl mechaniky svoje takový to. Já jsem mu tak pomáhal vymýšlet to, to jsme rozebrali motor a říkali jsme, takhle by to mělo fungovat, takhle by to chtělo udělat, no, tak jsme to zkoušeli. No. To bylo všechno pokus omyl. No. Co se vám teď vybaví na ty vzpomínky před nedávnými 40 lety? Vzpomínky jsou takové, že jsme měli 3 děti, Trabanta, a jeli jsme se ženou na ty závody do Olomouce tím Trabantem. A vybaví se mě to, že nás předjeli autobus po té cestě. To ještě nebyla ani dálnice pořádná, to bylo jenom asi pár kilometrů před Brnem. Tak jsme tam byli, no, ten den byl liják, pršel jak blázen. No a jemu se to povedlo, díky Bohu, taky protože vlastně celou tu dobu na sobě i na tom stroji pracoval. No. Tenkrát se dostal k tomu motoru taky, že mu to trošku jelo. No. Díky Bohu. Jak jste to oslavili? Já nějak, já jsem naložil děti do Trabanta, jeli jsme domů. Milana Šimáku jsem poznal jako kamaráda na vojně. Tenkrát se to jmenovalo technická opravna pluku, kde on teda prožíval asi svůj největší takový boom, protože, jak ho pamatuju, tak byl v té dílně pořád. Když už všichni šli domů nebo šli na večeři, tak Milan byl v dílně. Já jsem v té době vozil velitele útvaru, takže já jsem víc času trávil mimo kasárny, za to Milan ten veškerý čas trávil v kasárnech. A když teda já jsem přijel s velitelem z jízdy, tak Milan zase už odcházel třeba na vycházku, anebo ještě byl v dílně a já šel na trénink na fotbal na hřiště. Milan, když začal jezdit, já už byl teda v civilu, on taky, a on vyjížděl tenkrát už za hranice do Evropy a já jsem teda byl jako vedoucí prodejny a oni neměli tenkrát v té době nic jiného, než že za mnou chodili a já jsem jim dával v té době, jsme říkali podpultové zboží, no, jednalo se o Plzeň 12, Budvar, to dneska ty lidi neznají, ale tenkrát to bylo podpultový a tím jsme se s Milanem zpřátelili velice a kdykoliv se na něj mohl obrátit a v té době jsem mu velice rád pomohl. Teď stojíme u bývalý staré váhy v Prachaticích, kde se jezdily závody motokár a vévodil jim Milan Šibák. Tadyhle byla taková její hlavní třída, taková bych řekl i dost dlouhá a byla velice populární v té době, jako, jak pro lidi, tak pro ně. Byl to takový nebývalý okruh, jelo se tady kolem pedárny, kousek za pedárnu, stáčelo se to dolů a v současné době ze Zvolenské ulice na křižovatku a od křižovatky zase se jelo nahoru a někdy se tam protáhlo až do sídliště. Bylo to celkem hezký okruh, rychlý by se dalo říct, ale těžko se tady předjíždělo. Tady odsad jezdili a ke křižovatce, kde se stáčeli. Myslím si, že tady, když přijížděli k této křižovatce, že to pro ně byl velice náročný úsek, protože to byla ostrá otáčka, levotočivá, a potom měli dlouhou cestu až k tomu věžáku. Tenkrát tady nebyl kruhový objezd, ale byla to rovnou otáčka dolů mezi paneláky a tam pokračovali. Náročná, velice náročná. A tady odsáčci, co si pamatuju, tak měli tu delší trasu a ta vedla, tady jde přes to malé náměstí, stáčela se kolem zdejší policie a jelo se až na sídliště. A tam se to stáčelo mezi novými paneláky a vracelo se to zpět do města. Tady to bylo úplně něco jiného. Teďkon se těžko o té trati, kterou oni měli, hovoří, protože byla skutečně jiná v té době, jo. Ale stejně je to ve mně, vnitřně se cítím takový až rozechvěle. Je to opravdu, byly to zážitky prostě s ním. Co o něm můžu říct, tak ty kamarádi říkali, že byl trošku takový rozený blázeň, protože když všichni ubíjeli, tak Milan přidával, jako, jo. A v tím se mu dařilo a říkám, musím zdůraznit, že hrozně dobře jezdil na vodě.
A tam právě se ukázalo to, že to byl takový srdcař a že se nebál, že má něco v sobě takového bojového, co ten závodník potřebuje. Teď jsme v místě, kde se závodníci řadili a dostávali zřejmě čísla a bylo to jejich depo. Když se jim něco stalo, přihodilo, tak tady se to opravilo, ale tady měli veškerý zázemí. Až tam dozadu, k té bývalá prodejna jednoty pana Práška, no, se to, no, tak tady v této ulici to prostě tak nějak začínalo. Do toho depa jsem se tenkrát moc nedostal, protože ono to bylo zaprvé dost plný a ty závodníci byli v té době taky tak trošku nervózní, tak jsme se snažili je víc jako nechávat, než s nima jako komunikovat, nebo aby je někdo znervozňoval. Takhle to tak bylo. Na tu dobu hrozně rádi vzpomínáme. Bylo to pro celé město, to byl zážitek a lidi s tím žili a myslím si, že mělo to něco do sebe, že to ty lidi i spojovalo. Tím, že to město tím žilo, tak samozřejmě fandili jsme mu a já teda obzvlášť, ačkoliv jsem nevěděl, že nás ještě potom dál spojí životy úplně jinak a že budeme mnohem větší ještě kamarádi, než jsme byli kolem té vojny a dál. Na té káři, na které jezdil, on prostě pracoval a dopracovával se čím dál k lepším výsledkům a to bylo to na něm neuvěřitelné, že vůbec dosáhne něco takového, protože si myslím, že tenkrát ty závodníci v jiných zemích, Italové nebo ty, že měli mnohem větší možnosti, mnohem větší šance vyhrát a přesto se to Milanovi podařilo za takovýhle podmínek, který měl on. Teď stojíme v Prachaticích před městským stadionem Tatranu a já poměrně často vzpomínám, když jsem s mým otcem jako malej kluk velmi rád jezdil na závody motokár, ať už jsem do Prachatic, anebo do Písku, vlastně po Jihočeském kraji. Vzpomínám na to, když Milan Šimák vždycky stál v první lajně a někde poblíž se vyskytoval Fanda Hoffmann, jeho nejvěrnější mechanik, který s ním zažil asi nejvíc z celé té kariéry. Vzpomínám na to, jak jsem byl fascinovaný tou technikou, tou rychlostí, tou vůní spáleného oleje. Motokáry kouřily a závodníci museli vzadu za sedačkou pumpovat benzín, protože nebyly jiný než tyhle ty AC pumpy namontovaný. No a to všechno pro mě bylo obrovsky zajímavé. A vždycky jsem toužil si to aspoň jednou v životě vyzkoušet na vlastní kůži. Taky vzpomínám na rok 1980, kdy si Milane vyhrál titul mistra Evropy. To byla naprostá paráda. Žili jsme s tím vlastně všichni doma, od babičky přes dědu až po mý rodiče. Myslím, že od té doby jsem nezažil už nikdy takovou euforii jako tehdy. Milan Šimák, to je můj dlouholetý kamarád, přítel, dá se říct přítel i naší rodiny. A my jsme taková trošku cáklá rodinka, dá se říct i přes ty motokáry. A začal jsem s Milanem, dá se říct, v útlým věku, kdy Milan ještě potěsně po vyučení, ještě v době, kdy jezdili v ČSAD. Malinko jsem starší než Milan, takže po nějakých 5 let. Takže Milan ještě mladík, začal s kárama a my jsme tady v Prachaticích spíš ty motokáry pořádali, spíš jsme dělali tu činnost pro ty motokáry, aby tady vůbec něco dělo. No a to tady v Prachaticích bývalo samozřejmě motokáry se dělali z RVVZ, dělali se na IVACu, dělali se v ČSAD, no a v STSC taky samozřejmě, že jo. A však dostal ta parta kolem něj. No a tu partu kolem Milana, tam bych řekl, že tam je zajímala nejvíc. Byli jsme prostě takový zapálený pro ten sport, pro tohleto. A tak jsme byli jeho fandové. My jsme v tom Olomouci, byli jsme tam taková parta.
Ať to byli rodinní příslušníci Milanovo, ať to byli prostě všichni kamarádi, kteří jsme mohli do toho Olomouce jet, tak jsme tam strávili 3 překrásné dny, na který se prostě mám ty vzpomínky ještě dneska. A to byla spousta emocí, no. To se nedá normálně popsat. Pro nás to byly věci, kdy jsme mohli vidět ty zahraniční závodníky, kdy my jsme tady byli v Prchaticích zvyklí na nějaký ty motory ČZ a podobně a každý to dělal, jak mohl. No a teď jsme tam viděli tu špičku, dá se říct, evropskou. Tak to pro nás bylo hodně emotivní. Co se vám vybaví poté, když Milan projel cílem? Vítězně, v tom deštivém počasí. Vítězně, pro mě to byla taková sprcha opravdu emocí, že nevím, chtěl bych to třeba zažít ještě jednou. Obrovská prostě spousta emocí. Ty kamarádi kolem nás a závodníci všichni a rodiny, jo, protože Milan tam samozřejmě měl i rodinný příslušníky, tak to bylo fantastické. Takový úspěch, prostě, který v tu dobu byl, nikde nic takového nebylo. Jo, takže byla to bomba. No. Bylo to fantastický. Bylo to fantastický a já nevím, jak už bych to popsal, ale já to prostě vidím pořád před sebou. A co vidíte? Toho Milana seděl na židličce, seděl u káry a on sám si ani ten moment asi neuvědomoval, co se stalo. Jo. Protože před ním tu nikdo takovej nebyl, jo, na těch 4 kolech. A teď tam měl vedle sebe manželku, samozřejmě oba dva mechaniky, Pepíka i Františka, jo, a bylo to opravdu moc pěkný. Vnímal jsem to, ani jsem to nevnímal, takhle vám to řeknu. Moje role tam byla, já jsem mu pomáhal dělat motor, nebo dělal jsem válce a takové věci, jo, a spolupracovali jsme dohromady spolu. Byl Milan Šimák hodně nervózní. Jste říkal, že nervozita byla, a jak se na něm ta nervozita projevovala? Nadávali si. Jo, tak my jsme si docela jako rozuměli, nebo rozumíme i doteď teda, jo, ale tak nervozita je samozřejmě, když při každém závodu je nervozita, jo, ale nejvíc, že jak to na sobě člověk nechá znát, jo, ale tam je o to, že aby člověk něco neudělal, aby se to nepokazilo, já, jo, neposralo, chci říct, ne, protože tím se vlastně zkazí celý závod. Co se mě vybaví? Co vybaví se mě? Problém s benzínem, protože bylo málo oleje a špatně se to namíchalo, to byl problém trochu. Ale jinak to proběhlo všechno v pohodě. Nervozita samozřejmě celková to byla, ale to byla až potom, když už jako se schylovalo k tomu největšímu jako triumfu. No byla to bomba. No bomba to byla, jasně, ale než si to člověk uvědomil, to došlo až za několik dnů, jako ten úspěch. Jak jste oslavili tenkrát? No, ani moc ne. Až doma. Překvapení to bylo, protože to nikdo nečekal, jo, a nikdo jako nevěděl, jak to dopadne s tím, že teda to takhle dopadlo, tak to bylo velký překvapení. Mám nějakých těch 40 let starý časopis Svět motorů. Je to přesně, jaký byly použitý techniky v Olomouci na tom závodě. Objevil jsem tam i fotografii, kdy dokonce jsem tam i já s kamarádama, s kterým jsme tam přijeli, jmenovitě pan Kašper, pan Ložko a zády jsem tam i já. To je vlastně ta kára. Ano, to je ta vítězná kára. To, co tady visí, no. No, vzpomínky před 40 lety, mě to ani nenapadlo. Nedostal mail od Milana, tak jsem to snad prospal, ale ano, je to 40 let. No. Bylo to kus velký práce. Strašné hodiny v dílně, strašné hodiny přípravy, a z druhé stránky zase to mělo odezvu, krásný život, cestování po světě, po celým, Evropa úplně jasná, no, taky krásný. V té době, v letech 80. nádhera po západě, spousta kamarádů, spousta známých. Příprava ten závod
Nespomínám si, že by byl výjimečný. Naprosto normální klasika příprava motokáry, jako bylo vždycky na mistrovství republiky, předtím na mistrovství Čech a takhle věc. Jak jste prožívali ten závod? Vzpomenete? Já to vzpomenu úplně jasně. Já jsem tenkrát seděl v půlce té tratě v Olomouci s jedním Maďarem a ten se jmenoval Laci, my jsme mu říkali Lacík, měl opravnu maďarskou štenka, měl opravnu motorek. A protože tam byla tam celá Evropa v tom Olomouci, tak jsme tam spolu seděli a poslední kola jsme oba dva dělali čárky do písku, jestli kolik zbývá kolo. 5, 4, 3, protože myslím si, že za ním byl Němec, Frank Lojce si myslím, že to byl, teď si nejsem jistý, ale a ten byl za ním nalepený 2 metry. Takže takhle jsme to čárkovali až do posledního kola. S odstupem času, jak tenhle úspěch hodnotíte? Sešlo se tam štěstí, nebo co to, čím to bylo? No bylo to hodně okolností do toho. Za první, ten stroj byl dobře připravený, to v každém případě. Protože vydržet to celý den v tom náporu taky není jen tak. To taky jsme měli závody jiný, v obyšení, kde se měli 3 motory za sobotu. Teď bylo jenom to, z druhé strany, samozřejmě štěstí musí být při všem. Štěstí určitě a když trochu je nějak připraven, tak to klapne. Milan měl při tom finálovém závodě prošoupaný boty. To je taková pěkná. Jo, vzpomínám si. Ano, už mě to naskočilo. Je to pravda, že to někdo vyfotil, taky si myslím do světa motorů, vyfotil někdo na pedálech prošoupanou botu. Tenkrát boty nebyly, tak je to jasné. Jak vás vnímali ty zahraniční týmy, že jo? Protože to byla evropská konkurence. Teď najednou Čechoslováci tam. Nedám dohromady to, aby jak nás vnímali předtím. Protože my jsme předtím, říkám, někde byli 2x, a to asi Jugoslávie. Ale pak, když jsme přijížděli, tak už respekt měli. Už věděli, s kým jednají, už se muselo s náma počítat, protože my jsme i venku byli, já nevím, nebyli jsme první v Evropě, ale závody se vyhrávali a druhý, třetí, čtvrtý místo bylo úplně normální věc. No, tak tenkrát jsme byli všichni krásně mladí a vím, že jsme to prožívali jak se svojí rodinou, tak jsme to prožívali i se svými kamarády a se všemi, co se kolem těch motokár motali, pohybovali. Takže to byla úžasná doba, to byl úžasný úspěch a prostě na to se nezapomíná. Já jsem tehda měl do té Olomouce jet. A nějak nevím, jak se to zvrtlo, prostě jsem tam nakonec nejel, ale prožíval jsem to hodně, hodně dramaticky. Věřil jste Milanovi? Já jsem věřil tomu, že po té první jízdě už, že to bude dobře. Známe se od nějakých 5-4 let, když přijel z motokáru do Zabrdi na náves. A než jsme stačili doběhnout na náves ke kaplice, tak byl bryč. Nejdřív rachot, velký rachot, než jsme stačili doběhnout ke kaplice, tak byl bryč. Že vyhrál mistr Evropy, to už věděl jsem se to, když jsme jeli s našima autem akorát Babice do Duba. Když jsme přijížděli do Chlumán, přímo u hasičárny, hlásili tenkrát, myslím, že to byla stanice Hvězda, nebo něco takového, hlásili, že byla Šimáno mistr Evropy. To jste zastavili, ne? Já jsem seděl vpředu v spojezdce, to mi bylo nějakých 13. Ta reakce? Radost. Měl jsem z toho velikou radost, že tohle kam motokáry mě jako zajímali, to byl takový můj sen. Motokára zase se dostala, zase motokáry a většiny zkušeností jsem dostal od pana Šimáka. Je to 40 let, co získal Milan Šimák titul mistra Evropy. 40 let, ale já to vidím, jak kdyby to bylo před 14 dní. To jsou tak živé vzpomínky. To byl jako velikánský úspěch na tu dobu ještě v podmínkách
jiného režimu než teď. Dřív takové podmínky nebyly, jak to si všechno dělali jezdci doma na koleně, dneska si to všechno může každý koupit. Tak to je to cennější, že jo, vlastně, že to byl tak tým, který to udělal od začátku do konce. Dneska ta kára je nějak jako vymyšlená a kopírují se od konkurentů a vylepšuje se to. Dřív nebylo co kopírovat, protože každý si to musel vymyslet sám. Tu káru nějak vyrobit. Nic se koupit nedalo. Dřív všechno se muselo na koleně vyrobit. V dnešním režimu si koupíte všechno. Karel Čapek když si řekl, že není nic staršího než včerejší noviny. A, takže vlastně z tohohle titulu je to taková práce archeologa. Hrabat se ve vlastních výstřižkách. A samozřejmě, že Milan mi zabral spoustu místa v těch novinách. Od roku 1979 jsem si tady založil první výstřižky. Měl to titulek tehdy Rok motoristy, kde ten Milan bilancuje, co ten rok, jak se mu povedl, vyhrál po druhý seriál závodů motokaristů z přátelných zemí. To byla velikánská akce tehdy pro ně. Mistrovství republiky vyhrál poprvé a tak dále, a tak dále. A tady o tom vypráví třeba na otázku, co je třeba k tomu, aby motokarista vyhrával, že nesmí mít problémy v tréninku, musí mu sedět trať, je nutný mít správný gumy a dobrou pozici na startu. Popisujeme trošku, jak to jeho závodění vypadá. Jezdíme tehdy číslu 125, což představuje 25 koní, rychlost až 150, při závodě 130. Celá kára, že váží 72 kg, motor z toho je na 34 a Milan Šimák, že skládá na vozítko široký 105 a dlouhý 170 cm, svých 187 cm vejšky. Už tehdy, v tom roce 79, tomu bylo 25 let, že se ho ptal, jestli má představu, jak dlouho ještě může vyhrávat, aspoň doma. A on povídá správně po jeho česku, jak to já losuju, dokávat budu dobrý. Nějak jsem už ovadl s tou divočinou, že už jezdí opatrnějc. Pak přišel ten jeho slavný rok, to je zpráva o tom jeho vítězství v Olomouci. Začínal to Penexem, nemohlo mi to pořád dojít, bral jsem to prostě jako vyhraný dobrý závod. Vytrhli mě skády, nevěděl jsem dohromady, co se děje, no prostě nadšený kluk. Až teprve pak, po všem, snad až večer, jsem si uvědomil, že to asi nebylo jen tak, že je to vlastně poprvé, když se stal Čechoslovák v tomto sportu mistrem Evropy. I teď popisuje dobrý vlastnosti té káry, který s mechaniky Františkem Hofmanem, který si věnuje hlavně ladění motoru, Josefem Mamortem, pracovali na nové motokáře celou zimu, 4 měsíce každý den, zůstali věrný motoru ČZ511, který jezdili i loni. V tréninku v té Olomouci měl až 7. čas, takže špatný postavení na startu. A nasadili nový gumy, předělali převod. Seděli na tím kluci, ty mechanici, do noci a ráno půl 7. zas. Pak v tréninku 2x zadřil, tak zase znova. Před závodem začalo pršet štěstí. Milan je na vodu expert a taky na evropském poli nedal na mokru šanci nikomu. Nazvali nejlepší gumy. Pětkou před koncem se mu zadřel lanko plynu a udělal hodiny, ale pro zbytek závodu jezdil na čtvrt, na nevěž, na půl plynu a vracel lanko rukou, ale tomu stačilo, aby udržoval náskok. No, tak takhle. To bylo v první jízdě, ve druhé mu to taky vyšlo dobře. Tady vypráví, jaký to je jet z první pozice do cíle pro titul mistra Evropy. Na cíl se to předomyslet nedalo, měl jsem hlavně strach, aby mě někdo nesestřelil, ne v nějakým zlým úmyslu, srážku taky většinou odnesou oba, ale Evropa prostě jezdí strašně nevybíravě, nepromyšleně, taky se mohlo stát, že by mi krokl motor, ale v poslední době držel a tak hlavní starost jsem měl o soupeře. Jak se blížil konec, začal jsem se uvolňovat,
už jsem nebyl schopen udržet rychlost, ztrácel jsem koncentraci, byl to asi takový malý šok. Poslední kolo už jsem počítal roviny, čekal, jestli se někdo třeba nezdržel na startu a teď mě s rychlejší károu nestahuje. Až na poslední půl kolo jsem si věřil. Mistr. V roce 81, otázka, jak změnil titul mistra Evropy Živon Milan Šimáka. A říká, připravil mě o spoustu času, celou tou slávou kolem a teď mi to chybí, říká. V tom posledním článku, co jsem si uchoval, jsem se ho zeptal nakonec, kde pořád bere tu motivaci, rvavost. Ve čtyřil se samozřejmě ani motoristický spod nedá dělat. Co novýho mu pořádávat, co lze od něj ještě očekávat. A on říká, po 20 takových letech si ani jiný život nedovedeš představit. V neděli chceš se vším seknout a ve středu už zase stojíš u ponku a něco vylepšuješ. To je jedna věc, která mě u kár drží. Na koleně vyrábíš něco, co dokáže konkurovat i to vádnám. A jako jezdec skončím, až poprvé nebudu mít na start a slušné umístění mistrovství Evropy. Jezdě domácí přebor by mě neuspokojovalo. Ahoj taťko, já tě zdravím tímhle způsobem, přestože se vídáme téměř každý den a jsme spolu v kontaktu. Je to trošku taková jiná situace. Chtěla bych ti říct, že jsem strašně ráda, že se po tolika letech opět uvidíš s lidma, kteří ti tenkrát v roce 1980, když jsi se stal mistrem Evropy, nějakým způsobem pomohli, kteří tě podporovali a pomohli ti ten titul získat, přestože největší zásluhu na tom máš ty sám. A chtěla bych jenom říct, že jsi byl vždycky mým obrovským vzorem v životě a pořád ještě jsi. Nemyslím tím vzor jako motokárového jezdce, ale myslím tím vzor člověka jako takového. Člověka, který má nějaký cíl, za kterým si jde a který prostě dá všechno do toho, aby se mu podařilo toho cíle dosáhnout. Člověka, který je tak houževnatý a pracovitý, že tohleto prostě je ten důvod a ta příčina toho, že se měl v životě tolik úspěchů. Úspěchů nejen jako motokárový jezdec, ale i jako majitel firmy, jako konstruktér, i v osobním životě jako člověk a jako táta. Já jsem si uvědomila až teprve nedávno, vlastně když se nám dá volné ruce ve vedení firmy a na mě spadla veškerá ta tíha, společnost vést a mít tu obrovskou odpovědnost tady za výrobu, za značku MS Card, za to, aby to mělo všechno zase nějakého nástupce, nějaký směr, za všechny spolupracovníky, se kterými tady jsme, tak teprve tehdy jsem si uvědomila, jak strašně náročná je to práce a kolik si toho měl celý ty roky na bedrech. A za to ti patří můj obrovský obdiv. Co byste nám řekla o tatínkovi Milanu Šimákovi? Taťkovi, že to je fajn chlap a že ho máme všichni moc rádi a že si ho moc vážíme za to, co vůbec dokázal a to ve svém životě vlastně i pro nás udělal. Až vlastně ve chvíli, kdy člověk se snaží se postavit na vlastní nohy a zjistí, že to není vůbec jednoduchý a že není nic jako automatický, tak vlastně až v té chvíli, kdy člověk si říká, že to zvládne a častokrát to třeba ani nezvládne, potřebuje k tomu třeba pomoc nebo i asistenci rodiny, tak si vlastně uvědomí, že ten taťka to prostě dokázal. Dokázal to sám nebo za pomoci samozřejmě rodiny a přátel, ale šel si za svým a dokázal nemalou věc. A to si myslím, že člověk pochopí až v té dospělosti, až když opravdu i sám je rodič a vidí, že to není nikdy jednoduchý. Co pak vy si vybavujete z té jeho motokárové kariéry? Já si vybavuju až spíš to pozdější období, protože když vlastně měl tenhle velký úspěch a vyhrál mistra Evropy, jak jsem byla ještě malá, takže spíš potom si pamatuju na takový to hezký dětství, co jsme s ním strávili i častokrát v depech a po závodech a bylo to pro nás takový dobrodružný, líbilo se nám to. Myslím, že jsme se za mladá hodně načuchali vůně benzínu a do dneška mi voní, teda musím říct, někdo, když se nastartuje, někdo říká fuj, to je smrad a já si do dneška ráda čuchnu. Když se řekne Milan Šimák, tak jaká osobnost se vám vybaví? Co si na něm ceníte? Milan Šimák je velká osobnost, protože se vypracoval
z kluka, který vyrůstal tady na samotě. Vyučil se a každodenní dřinou do večera po dílnách vlastně on celý mládí strávil v dílně. Protože tenkrát to jinak nešlo. Kdo si to nedoved připravit, vyrobit, připravit, seřídit, tak neměl šanci uspět. Dneska je to jiný, dneska je to komerční záležitost v závodění. Cením se na něm tu jeho pracovitost, cílevědomost a to, že za celý život tohle dokázal. Je takových lidí málo. Je to člověk, kterýho mám ráda už přes 50 let. No a vybaví se mi člověk hodně pracovitý, hodně empatický a moc si ho vážím. Co tak, když se známe 50 let, tak si myslím, že znám osobnost. Ukrutně cílevědomá. Samozřejmě, že co se týče techniky, ta praxe dělá strašně. Takže na to, co se týče motorů a podvozků, asi myslím, že na velké špici. No a dál, říkám, známe se 50 let. Hodně se trvá na svým, to je samozřejmě. Když se řekne Milan Šimák, tak jaká je to osobnost? Silná, silná osobnost. Silná je to, já říkám, to je takovej, Milan, když se do něčeho zakousne, jo, tak nepustí. To je prostě bulldog. Bulldog je Milan. Bezvadný chlap. Určitě vzor pro generaci jezdců i dnešní. I když ta mladá generace dneska mají vzor třeba v těch jezdcích Formule 1, speciálně protože ví, že tam ta cesta přes tu F4 a ty další třídy jsou. Nicméně myslím si, že stále pro spoustu lidí je Milan Šimák vzor té kartingové generace, toho kartingu. Jaký vlastnosti si třeba na něm nejvíc ceníte? Pokora a víceméně ta cílevědomost. Cílevědomost a pokora. Myslím, že to jsou nejlepší vlastnosti, co pan Šimák má. Milan, dneska to je prostě osobnost motoristického sportu, tam se nic jiného nedá říct, protože on tím žije opravdu celý život. Jo. Ten prostě, já co ho pamatuju a co ho znám teď, chodím za ním velice často, jsme spolu hodně, tak jeho prostě kredo je dílna, no. Tam prožívá veškeré chvilky a řekl bych ne chvilky, ale spoustu času. On má svý názory a myslím si, těžko se přes ně jde, ale už i z toho důvodu, že bych řekl, že z 99% on má pravdu, jako, protože ta zkušenost, ta se prostě nedá ubrat, ta tam je. Když řeknu Milan Šimák jako osobnost, člověk, který všechno si vydřel svýma rukama a svou bílý. Nic zadarmo nedostal, všechno musel tvrdě bojovat. Jeden z nejlepších motokáristů v Evropě, který tomu zasvětil celý život. Taková zásadní poučka tvého strýce do života a do profese, kterou děláš. Nikdy to nevzdávat a pořád bojovat. Co to znamená pro tým, když přijede na závody? Milan, když přijede na závody, tak samozřejmě všichni jsou rádi, že se ve stanu objeví, protože je to jako jejich celoživotní vzor, samozřejmě většiny těch cyklů tady na tom závodě. Když se řekne Milan Šimák, tak jaká osobnost se vám vybaví? No tak v první řadě skvělý člověk, skvělý závodník a jeden z těch, který to tady trošku rozjeli. Rozjeli v jakém smyslu, pane Filouš? Myslím, jako když začal závodit, tak potom se to odvíjelo trošku jiným směrem, že pronikli i do té Evropy a bylo to prostě úplně něco jiného. Já jsem k němu přišel rok po mistrovství Evropy, 81. Byli jsme tam taková parta, který jsme tomu fandili a když bylo potřeba, tak jsme tam trávili hodin dostatečně. A bylo to dobrý. Takový největší zážitek, na který si s Milanem vzpomenete? Zážitek jeden napůl humorný, napůl špatný. Bylo, když před závodama to se jelo o titul, někdy v 85, 6.
my jsme ve čtvrtek zkoušeli motor, celou káru tedy v Netolicích do toho kopce, jak tam je ten novej. A za odpoledne jsme stačili uvařit tři válce na paveze, to byla tehda paveze, kterou on tehda přivez. Tehda byly motory dobrý, ale mělo to svoje moufy. Takže jsme udělali ve čtvrtek tři válce a v pátek jsme jeli na závod. Jak to dopadlo? Dopadlo to, že jsme vyhráli nakonec. Čeho si nejvíc ceníte na Milanovi Šimákovi? Je to furt kamarád, i když třeba u sporu se vydáme jednou za 14 dní a cokoliv člověk potřebuje, je ochoten člověku pomoct. Co by se mu popřál dál? Aby mu to vydrželo, hlavně firma. Aby to vydrželo, i když on už to přidal milenně, víceméně, že jo. Především je to mistr Evropy z roku 1980, náš první mistr Evropy. No a je to můj dobrý známý, je můj výzvě hodně dobrý známý, mám rád. Od kdy se znáte? To už je strašně dlouho. Závodím od roku, já jsem závodil od roku 80. A Milana samozřejmě znám od té doby, co závodí, a on myslím, že eviduje tak na nějakých třeba 5-10 let později. Co si na něm nejvíc ceníte? Jeho pracovní nasazení. A samozřejmě jeho povahu, je to dobrý člověk. Výborný závodník si myslím, má hodně úspěchů za sebou a tady současně má firmu taky, ta si myslím, že taky dobře funguje, to je to šikovný a milej pán. Myslím si, že tady v Písku máme všichni rádi a nejenom tady v Písku. Myslím si, že i na jiných okruzích, jak v Čechách, tak i venku. V čem je ta jeho obliba? Je to fakt příjemný pán a poctivý a dobře se s ním komunikuje a jedná tak nějak všechno. Milan Šimák, člověk, který ho znám už dlouhou dobu, který se věnuje výrobě motokár, který byl velmi úspěšný závodník a s kterým spousty technických věcí jsme spolu řešili. A říkám to z toho titulu, protože už se roky pohybuje jako technický komisař. Jaká je to osobnost? Jaká je to osobnost? Za mě velice zkušená a férový rovný člověk, který ho nejen že v té sportovní stránce, ale znám ho i je myslivec, že si jde možná odpočnout na ten svůj kazatelnu posed, na ten strom, kde si užívá spousty krásných klidných chvil. Vždycky mi je ponoval tím, že bojoval. Jeho sport nebyl nic jakýho, byl to hra o nervy, teda jsem rád, že jsem ho poznal. Já jsem neproniknul do jeho osobního života. Já jsem ho znal takřka výhradně z toho sportovního prostředí, takže ve vztahu k soupeřům, k pořadatelům, k mechanikům samozřejmě. Řekl bych, že vystupoval vždycky s určitým neodstupem, ale prostě bylo to všechno daný u něj. Nikdy jsem ho neviděl, že by propukl nějakou emoci, že by se rozčiloval na něco, i když teda asi ty kluci mechanici taky od něj jako všude schytávali něco. Ale já ho vidím pozitivně, no, bez krize. Milan Šimák je pro mě synonymum motokárového sportu, úspěšného podnikání a rovného chlapa. Já když se s tím začínal, tak pro mě to byl teda pan Šimák, který závodil mezinárodní závody a velice úspěšně a pro mě to byl pán Bůh tenkrát. Fakt, že jo? Jo. Jak se váš vztah vyvíjel? Já byl mladý kluk, když jsme spolu začali spolupracovat, ještě jsem mu říkal pane Šimák, pak mi dovolil v mých 16 letech mu tykat a naše vztahy se vyvíjely dobře i přes nějaký drobné bouřky. Jsme si vždycky dokázali všechno vyříkat a myslím si, že na tom je naše přátelství za ty leta založený. Jak jste prožíval zisk titulu mistra Evropy? Kolik vám tehdy bylo a jak jste to prožíval? Ježišmarja, kolik mě bylo? 14 let? Když je to 40? Asi tak. Říkal jsem, že to je neuvěřitelný, že se to Čechovi povedlo, ještě teda tenkrát se zetklo. Natáčíme v Písku na Hradišti. Teďko nám tady docela sprchlo. Milan Šimák a závody na vodě. Milan Šimák byl na vodě vždycky dobrý, protože uměl si nastavit káru a když měl trošičku takovou malou výhodu, že byl trochu těžší, tak mu to šlo.
Milan Šimák, co se vám vybaví? No, motokárová ikona, zakladatel MSK, prostě hvězda. Tak pro mě je to velká ikona, že je to první automobilové mistr Evropy. Je to velká ikona, no, jsem moc rád, že si můžu spolupracovat, protože si myslím, že to se nabídne málo komu a budu se toho snažit co nejvíc využít. Ahoj Milane, zdravím tě ze Slovakia Ringu. Je to paradox, ale prostě z Olomoucké dráhy už tě nemůžu pozdravit, protože tam neexistuje. Samozřejmě před 40 rokama vyhrál s titul mistra Evropy. Já jsem u toho samozřejmě taky byl, ty jsi byl v motokáře, já jsem seděl na komentátorském stanovišti s Vladimírem Dolejšem. Zmokli jsme oba a všichni, kdo jsme tam byli, až do kosti. Nicméně výsledkem byl potom tvůj titul mistra Evropy a noviny psali zlatý věnec deště uvítý Milana Šimáka. Měj se hezky, přeji ti hodně zdraví a ať ti kvete firma. Ahoj Milane, když jsme se potkali na závodní dráze na motokárách, tak jsem k tobě zlížel jako motokárovýmu bohu a vždycky jsem si říkal, kdybych tak jednou mohl tak jezdit jako ty. Ty jsi byl úplně někde jinde a hodně si nám ujel. Později jsem měl příležitost tě poznat jako člověka a byl jsi pro mě člověk, který byl pro mě dál i vzorem, co se týká charakterových a povahových vlastností a nesmírně si vážím toho, že můžeme být dneska kamarádi a že můžeme spolupracovat. K tomu 40. výročí toho úžasného výsledku bych ti chtěl popřát všechno nejlepší a hlavně, ať ti vydrží ten sportovní elán ještě hodně dlouho do dalších let. Nazdar Milane, nechce se mi tomu věřit, že už je to 40 let od doby, co jsi získal titul mistra Evropy. Také si vzpomínám, jak jsi nás v roce 1975 proháněl po Čáslavi ve vojenském stejnokroji. Také nemohu zapomenout na Handlovou, kdy jsme si všichni den před závodem dávali pivo, ale ty jediný jsi si nechal přinést půl litr mlíka. Ale potom to takhle vypadalo. Mohl bych pokračovat, jak jste mi v Prachaticích schovali káru a spoustu jiných legrácek, které k tomuto sportu patřily. Přeju ti do dalších let podobné úspěchy v tvém životě. To ti přeje Tonda. Když byste mohl něco Milanovi vzkázat a nebo popřát, tak co by to bylo? Hodně zdraví a jenom zdraví, nic jiného. Hlavně hodně zdraví a spokojenosti, štěstí a hodně úspěchů v motokárovém životě. Popřál bych mu hlavně hodně zdraví, protože to asi v současné chvíli a vůbec v téhle době potřebujeme všichni. Pak už nemám strach, že si Milan neporadí. Popřál bych mu především, a to zdůrazňuji, aby mu vydrželo zdraví, a to ještě hodně dlouho, a aby mu vydržel a částečně se vrátil i optimismus, který měl, aby jsme zase přemýšleli takovou tou hlavou mladých kluků a bylo u toho kopice srandy, jako vždycky bylo. Milánku, všechno nejlepší, hodně zdraví a ať se máš dobře. Když mu můžu něco popřát, tak bych mu teď přál, aby ho hodně zdraví, aby ho to všechno, to, ty bolízky přešly a aby ještě hodně dlouho vydržel se věnovat tomu, co dělá. Do života já přeju vždycky jenom všechno nejlepší. Jo, hlavně zdraví, což je nejcennější. A co byste mu popřál? Samozřejmě, aby žil ještě hodně dlouho. On je taky v podstatě mladší než já. V roce 2004 mu bylo 50 teprve. Ale v tom podnikání to asi taky nemá jechtí. Jmena v tomhle, v téhle branži, v tom, co dělá. Ať se drží, no. Milane, jsem moc rád, že můžeme spolu oslavit 40. výročí toho obrovského úspěchu, který si v roce 1980 udělal. Přeju ti pevné zdraví a hodně sil a elánu. Těším se na další spolupráci. No, já bych Milanovi popřál hlavně moc zdraví, protože on s tím žije dál, s tím letím. A jelikož teď jsme spolu takřka obden nebo každý týden, tak jako opravdu jenom to zdraví.
a aby mu ještě ty káry trošku šly, protože ta konkurence ve světě je čím dál větší a snaží se pořád prosadit a myslím si, že má i dobrýho jezdce, s kterým on spolupracuje, tak si myslím, že tím ho to taky asi o to víc baví. Tak určitě mu přeju hlavně zdraví, že jo, aby mu co nejvíc vydrželo, aby bylo v tak pohodě a ten titul, já se vám budu snažit v tom snad dohnat, abych taky mohl ho mít jednou a mohli jsme si ho spolu ukázat někdy. Přeju vám to a děkuju. Díky. Ahoj taťko, doufám, že si užiješ oslavu svého velkého jubilea a doufám, že nejen tu, ale že tady s náma budeš ještě dlouho a budeš v pevném zdraví zvládat všechno. Člověk se tak jako na chvíličku zastaví, aby si utřídil myšlenky a vlastně vyjádřil to, co chce říct slovy. A to se stalo teď mně, takže jenom bych ti chtěla říct, že tě mám strašně ráda, že tě máme všichni moc rádi. A že ti děkujeme všechno, co jsi pro nás udělal a pořád ještě děláš. Chtěla bych ti popřát hlavně zdraví. Roky nám přibývají nám všem a zdraví je to, co člověk bude potřebovat nejvíc a čeho si nejvíc cení. Takže hlavně zdraví a taky to, aby ten tvůj neskutečně silný a výkonný motor šlapal ještě co nejdýl na plný obrátky, aby ti nikdy nedošlo palivo. Máme tě rádi všichni. Ahoj, děno, máme tě rádi! Ahoj! No a je to...